Čau, tady je Dirk a jsme tu na Counter-Strike 1.6. Jdeme na Avatar Battle, můj oblíbený server. Jsem tam. Je, zase tahle dobrá mapa. Tak pojď ty, jeden, čupaku. Pojď, já si tě podám. Jo, už ho musím zabít. Ty vado, co to je? To je nějaký nesmrtelný avatar, ne? Vážně divný. Mají nějak víc životů. Ne, mě se to seklo. Ne. Ne. What the fuck? Mně to nějak nechodí. Si dáme si jedna. Ne. Ne, já nechci být avatar. Tak pojďte, holky, já vás si dám. Oh, motherfucker. Tak tohle je krutý. Ještě než nějaká zlobrůdka přijde. Mám toho hodně. Utíkej, kdo, co můžeš? Mami, já se bojím. Jo, dobrý, já jim tak. Ne, mami, já se bojím. Jeho. Dobrý, jsem avatar. Tak jdeme po tobě. Mami. Ne, debilní krystaly. Dobrý. Je to hej, kolik? Ne. Vrať se zpátky. Jo, dobrý. Aha, to seš s náma. Liter 800 životů, to je ještě dobrý. Chtěl by to, aby mě někdo zabil, protože tohle je na nic. Na 100% na nic. Protože v příštím životě co budu chtít být v příštím životě? Avatara. To sám nevím. Ty vole, už aby nás zabili. Ty volové jsou pořád na stejném místě. Si tam dojdu. Snad tam trefím. Jo, další mapa bude na 100%. Tady bloudím. Já chodím v kruhu už. Jo.
sice neslyšíte, co oni kecaj, protože mě to, jo, dobrý, zabijte mě. Haha. To dám. Tady se něco děje. Nevím, jak to uvidíte, tu grafiku. Já chci lepší zbraň. Já se tě lek, ty vodo. Tam někdo musí být. Když tam někdo střel bazukou. Tak pojď, chlapče. Všichni jsme zakempený tady. Co pak se děje? Debil. Joker. Tady nikdo není. Pokamřát střílíte. Já jsem poslední. Nikdo tady není. Ne. Pořád debil ten kokol. Já jsem na dvojce, já jsem coś. Chci taky něco koupit. Tak tohle je asi bezpečný. Motherfucker. Jaký kokot střílí. Tady jsem já. Ohoho. Je to je můj mobil, můj milovaný mobil. Já je musím zabít. Někoho musíme zabít. Tak pojď, chlapče. Debil. Těch je. Tady nikdo není. Co se robí? To je nějaká gorila, ale... Nebylo těch bomb tady víc? Nás tady je. Party rock is instant a party rocking you. Nejlepší zpěvák země asi zrovna nebude. No, navejte si je. Co se to robí? Proč tady je ta bomba? Nestřílejte přeze mě. Já jdu do boje, tohle nuda. Jdem někoho killnout pěkně. Tak pojď. Tebe si killnu. Jo, já ho dal. Ty vado, to je šulin, on si je všechny killnul. Tak to bude konec dnešního dílu. Mějte se.